Dobrý den, já jsem Ondřej Herza, žák 8. třídy a dneska budeme dělat pokus z fyziky. Budeme se bavit o zvuku. Co je zvuk? Zvuk je podélné vonění. Jak se zaznamenává? Zaznamenáváme ho buď analogově, nebo... Že to bylo to dvě. Žijeme v digitálně. V digitálním věku. Tak nebo digitálně, dneska už se zaznamenává jen digitálně na MP3, CDčka a tak. Uh-huh. A ano. No a my se teďka koukneme, jak se zpátky z té digitální podoby dostane k nám do ucha, to znamená, že k tomu potřebujeme, jak se to, co? Jak se to přemění? Reprák. V kterém je? Membrána. Membrána, která když se rozvibruje, tak vytváří podélné vlnění, které zaznamenává naše ucho. Uh-huh. A co potřebuje taková membrána k tomu, aby se rozvibrovala? Proud. Perfektní. Jo? A to znamená nějakou úroveň na... Co je příčinou proudu? Jasný. Tak, takže my si vyzkoušíme... Naměřit napětí, když budeme zapínat zvuk sirény. Tak, siréna a sirénu jsme vybrali. Proč? Protože tam ten zvuk hodně rychle stoupá, hodně rychle klesá. Takže tam budeme vidět rozdíly. Měli bychom vidět teda různý úrovně napětí, nebo... Jo. Tak, OK. Takže máme připojené ty repráky na počítač. Mm. A pustíme takovouhle krásnou sirenu. Čím to budeš měřit? Voltmetrem. Uhum. A jak se voltmetr zapojuje, aby si změřil napětí? Paralelně. Perfektní. Takže takhle na svorky. A teďka tady máme úroveň... 0 voltů. Proč myslíš, že tam je 0 teďka? No, protože to nevydává žádný zvuk, což znamená, že se do toho nepouští žádný proud. Ani napětí. Napětí. Nespotřebovala ta vůbec nic prostě. Jasný. Takže jdeme na to. Takže pouštíme. A okamžitě nám to... Stoupa. A teď to zase... Klesa. Yes. Jo, tady vidíme, že ta hranice je někde 0,25 a já to zkusím zesílit. A okamžitě nám... Klesná nula. Mm-hmm. Což jsme dělali, to zvyšování a snižování hlasitosti jsme dělali čím? Potenciometrem. Perfektní. Otáčivým.